tam primář, ne, osobní. Takže jako už tam se soupeři mají hráči podle kapitána Pavla Horváta o to větší. Hraje se o pohár, je to jeden zápas, o motivaci je postaráno a hrajeme proti Spartě, což samozřejmě je hodně pikantní a proti Ústu, který... Víš co, by řekli u vás v dědině, ten mě čas je povolkane. To by nikdo neřekl. To by v dědině každé řekl. To by nikdo neřekl. Co ten mě... Kdyby bylo počasí, tak by tady byl včelat. Vzorný pohraniční, neprojdou. Do toho, do toho, do toho, do toho.